rekonstrukce rubených stěn. Jaké máme možnosti při renovaci nebo opravě staré rubenky a teďka konkrétně té části, kde máme to rubení, kde jsou ty rubené stěny. V zásadě máme tři možnosti. Jedna možnost je, že ty rubené stěny necháme vlastně pohledové, nebo ten trám pohledový z obou dvou stran a nebudeme ho nějak doteplovat. Což znamená, že zvenku většinou ty trámy vidíme, pokud teda nejsou zakryté, jak na jiném videu jsme si ukazovali třeba nějakým šindelem, takže necháme vlastně tu pohledovou venkovní část a i tu vnitřní. Někdy na té vnitřní straně bývá, nebo často tam bývá nějaký rákos s omítkou, nebo něco podobného, takže tam potom jde o to, že se jenom obnaží vlastně ta omítka a ty stěny se takhle přiznají z obou dvou stran, což má své kouzlo a může to být krásné. A jako ta nevýhoda je tam zřejmá, že nemáme nějak možnost tu stěnu doteplit a pro dnešní nějaký komfort nebo pro dnešní běžné užívání staveb a nároky, které většina lidí má, tak pokud to potom nevyužíváme třeba jenom jako letní chatu, tak tohle je dost velká nevýhoda. A to jednak kvůli nějaké vzduchotěsnosti, že prostě jsou tam různé praskliny a jako původně ty stavby nebyly tam nějaké jako složitější zámky, nebo nebylo to jednak tam nebyly ty technologické možnosti a jednak ani nějaké další, co se týče nějakého doteplování. A vlastně v tom může potom ta nevýhoda jakoby pro tu dnešní dobu, že prostě ta roubená stěna a ne vždycky byla z nějakých hodně masivních trámů, často to bylo třeba jak tady, že to je nějaký hranou kolem 20 na 20 třeba, takže to pro dnešní nějaké komfortní bydlení úplně nevyhovuje. Takže to je ta jedna možnost. Potom další možnost je, že necháme takhle, jak je to tady zvenku, je to pohledové zvenku a doteplíme to zevnitř. Což výhoda je, že, a to je potom u obou dvou těch variant toho zateplení, jak zvenku, tak zevnitř, že si vlastně můžeme takhle zlepšit ty tepelní izolační parametry, s tím, že z toho interiéru je nevýhoda, že tam většinou býváme limitovaní tím prostorem, že čím víc samozřejmě izolace dáme zevnitř, tak tím více nám to ubere prostoru. A jde vlastně potom i o ty priority, jako jestli estetické je to pro nás, jestli ta estetika je pro nás důležitější zvenku nebo zevnitř, jaký materiál kde chceme mít. Takže tam jako může být výhoda v tom vlastně, že potom ty práce třeba děláme z interiéru, dají se dělat částečně i v zimě a máme tam potom možná i větší jakoby možnosti, co se týče třeba prosvětlení interiéru, že pokud to doteplíme zevnitř, můžeme tam potom použít nějaké omítky, často třeba hliněné nebo jiné, a tu stěnu můžeme mít bílou. Což se dostanu k té třetí variantě, že zateplujeme zvenku, tak tam vlastně pokud chceme mít zevnitř, právě to děláme proto, aby jsme tam viděli tyhle ty trámy, tak jsme zase limitovaní tím, že si tam třeba tolik nepomůžeme tou světelností. A u té izolace potom samozřejmě ty výhody jsou takové, že tam si toho můžeme dát. A pokud pominu nějaké jako nějaký přesah potom jako do dalších konstrukcí, tak si tam můžeme dát skoro kolik chceme a taky dokážeme lépe řešit teplné mosty, že to dokážeme vlastně přeteplit i přes sokl, přes základy až vlastně do země. Což z interiéru je zase jako máme nějaké limity. Další výhoda z toho venku je, že vlastně takhle potom jako údržba těch trámů vyžaduje daleko jako méně, protože když uděláme prostě zvenku novou fasádu, ať už potom bude to imitace rubení nebo bude tam omítka, tak samozřejmě máme novou fasádu a máme nové možnosti jak ochrany. Kdežto, když to zůstane takhle, tak potom právě tam jsou větší nároky na ochranu těch starých trámů, které už vlastně jsou staré, tak jsou tam potom větší nároky na údržbu fasády. Takže je to vlastně i třeba zvážit a právě ta důležitá věc je, že to je třeba udělat hned, než začnu s tou rekonstrukcí. A je to jedna z těch věcí, které vypichujeme, že ještě než započnu s čímkoliv, tak bych si měl ujasnit celou řadu věcí. A jedna z těch věcí je právě i tady k tohle, protože ono to není jenom o těch rubených stěnách, ale právě kterou tu z těch variant zvolíme, tak má návaznost i na
další konstrukce na profese, na technologie, na vytápění. A jenom krátce, když budeme mít prostě tu izolaci zevnitř, tak tam máme zase větší možnosti pro vedení instalací. Když to bude jenom čistě roubená stěna, budu více limitovaný. Ale potom je vlastně návaznost těch skladeb a konstrukcí do základu nebo naopak do střechy, tak to všechno se tam nějak kloubí a prostě potřebuju v tom mít nějak jasno hned na začátku. Je potom dost nevýhodné jako udělat jednu věc a potom se snažit řešit nějaké další, protože mi to dožene někde dál po cestě. Takže to je něco málo stručně, vlastně snad zásadního, nebo snažil jsem se vypíchnout ty zásadní věci k tomu, co se nám tak nejběžněji nabízí vlastně k rekonstrukci takovéhle roubené stěny.